Historické náměstí v Mikulově ožilo rejem masek. Jak už správně tušíte, i tady ctí tradici fašanku. Pojďte se s námi podívat, jak vypadal letošní ročník. Udělujete nám tedy právo k masopustnímu veselí? Ano, uděluji vám právo k masopustnímu veselí. Děkujeme, právo jsme získali, zvolejme sláva! Sláva! Národopisný spolek Pálava pořádá fašankovou obchůzku už hodně let, řekl bych asi minimálně 30. Obcházíme Mikulovské náměstí s maskami, s takzvanými babkovníky, což jsou kolegové s šavlami. Tancujeme tanec zvaný Pod šable, dali jsme se dohromady i s dechovou hudbou Mikulovanka, přispívá nám na to město Mikulov, takže snažíme se obejít náměstí a pobavit lidi trošku. Ať nás každý po náměstí uvídat se chystá, však nejenom jednou v roce konec masopusta. Zahrajeme, zaspíváme, všady bude veselo, však takových babkovníků tady ještě nebylo. Začali jsme před radnicí, kde nás přivítal pan starosta města Mikulova. Procházíme celým mikulovským náměstím, dále se budeme přesouvat do vinného sklepu pod Kozím hrádkem a do hotelu Galant. Takže není to procházka nebo obchůzka celým Mikulovem, ale velkou částí Mikulova. Masopust neboli fašank patří mezi ty prastaré slovanské tradice, které byly mezi našimi dávnými předky velmi oblíbené. Dodnes se dochovalo mnoho zvyků, typických pro rozpustilé karnevalové veselí. Nesmí chybět průvod masek, dostatek jídla a pití a všudy přítomná hudba a tanec. Jedním z příkladů je tradiční mečový tanec Pod šable. Je to v podstatě mužský kruhový tanec se symbolickými šavlemi, jsou tam různé figury, držení těch šavlí, zpívá se k tomu tradiční písně, které nejrozšířenější je to v podstatě v oblasti Uherského Brodu, kolem obcí Komně a podobně, takže tam odtud vychází nějaká tradice tady tohoto tance, nebo tam je to nejrozšířenější. My jsme to v podstatě pojali tak trošku po svém, neradi bychom kopírovali nějaké nebo pouštěli se hluboko do kořenů, ale děláme si to tak nějak jako po svém. V průvodu by neměly chybět kostýmy, jako je medvěd, doktor nebo různé taneční masky. Všechny mají své opodstatnění a význam. Ovšem přibývají také moderní převleky nebo takové, které reagují na zajímavosti ze současného života. Mikulovský fašank už dlouhá léta pořádá Národopisný spolek Pálava, což je folklorní hnutí, které sdružuje několik souborů. Loni se k nám přidali místní důchodci, kteří nás podpořili v maskách a velice jsme za to vděční a jsme rádi, že je nás čím dál víc a že se to rozrůstá tady tato akce.